Čau lidi, vítám vás při dalším díle Far Cry 1 a zdraví vás Svegózní Berísek a máme tu dnes návštěvu Denizího. Dobrý den, zvedněte telefon. Mám čínský nudle, to je dobrý. A můžeme hrát. No, takže dobrý. Tak, minule jsme skončili v té lodi a máme se dostat, jestli jste nezapomněli, na tu horní palubu. To je dobré, toto. Dneska šikmé oči budou. Korejský znak, to by dobré. Slyšeli nás, Korejci hnusný. Jasný? Jo, benzína, to by dobrý. Aha. Jo, jinak tohle není rasistický díl. Já jenom, že mám šikmý oči z ty polívky. Střílej! Mrtvej je! No? Hele, bot. Neví, co má říct. To je retard. Jinak, budu tady kecat víc než Svegózní Berísek, protože on zrovna hraje. Hustý. Už chce zase mluvit, anebo žrát. Žrát. To být moje čínská polívka, ty už svoj sněd. Musíš dát večko. Já ti to říkal. Hlavně potichu. Ne, ale potichu. Potichu. Chodí tam. Chodí sem, chodí tam. Ale ne. Hej, kdo je sakra? Nic, ne, ale už normálně. Jsem tady se Svegózním Berískem, já Denizí, jsem fakt sexy, mám sexy háro a jestli se vám to nelíbí, tak dejte dislike na tohle video. Ne, nedávejte dislike, dávejte jenom lajky. Ne, nedávejte dislikey, to se mi nelíbí, já totiž dislikey nemám rád, oni jsou taky hnusný červený, já radši zelenou. Takže like. A sdílejte. Ale ještě nejsme na konci videa, nebojte. A dávejte odběry. Ne, dělám si Všemu srandu. personálu v oblasti byl spatřen narušitel. Zvyšte proto prosím. No hajzlu s tebou! Fakt jo. Až tam? Ne. Je ozbrojený a nebezpečný. Využití smrtící To jsem. k jeho eliminaci je povoleno. To vidím. Jdu si dát čínskou polívku. Víme, Za delta 5 minut doplňování paliva ve východní nádrží je dokončeno. Prosím, opusťte prostor. No, Poslouchej, Jacku. Co to Dělám, bylo? co můžu, abych sledoval tebe i nepřátel. tvoje máma. Ale všechno to železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. Beta, hlaste se na palubě 3. Slyšíš něco? Tamhle! Ne, neslyším. Dej si olovo! To je on! Připomínám všemu personálu, všechny podezřelé věci hlaste i hned všem opravárenským týmům. Jezdí sem poškozená vozidla, připravte se je přijmout a odbavit. Naboje. Všichni inženýři a technici začněte s kontrolou Naboje. a generátorů. Všechny energetické uzly musí být zkontrolovány dvakrát. Ne, leda, že by se chytře zamaskovala za žoldáka, co se mě pokusil zabít. Kdo je tam? Teď jsem ti to říkal. Tvoje máma. No. Někdo to po mně kalí z kulometu. Like.
tam, kde ty ne. Co se tady stalo? To já nevím. To já nevím. Mě došel život. Denizí. Jsem zpět. Tady reportér Denizí, živě se vám hlásíme z To sakra! Velké Pardubické. Ne, z velké lodní. Koukej, teď bude Titanic. Miluju tě. Jsi mrtvej, haha. Do pajzlu. Do elfího pajdlu. Ne, do trpazlitího pajdlu. Jdu si asi udělat další polivku. A jdu si pro enerďák. Furt by žral. Jo, čínský polivky. Jaráčik mé oči. Bůmeneča. Nevidím. Tak to je svek. Like. Baby. Love. Boom. Nejsi smrtaj? Dobrý. Jsi v pořádku? Nejsem. Mám hlad. Ježiši. Střílej ho. Střílej ho. To mají taky životů, ty vole, to je strašný. A bude to ještě těžší. Bude to ještě těžší. Líbí se ti to? Ne, nelíbí, dáme dislike. Dáme dislike na tvůj kulomet. Ale like na tohle video. Dělej ho. Mrtvej. Zvykni. Nejsem stráp, ty jsi stráp. Ty se schováváš. Proč házíš? Jsi mrtvej, blesk, boom, bác a jsi mrtvej. Shootings! To dělá po 24. Ne, po třetí. Už jde zase chlastat. Nevidím! Nevidím! Co se tady stalo? Ty vole, ale jo. On chtěl říct asi ani hnout. Já jsem muzikant a přicházím k vám z české země. My jsme muzikanti a přicházíme k vám. Ne, nejsem. Děkuju, potápí se Titanic, je tady roura jak do děura. Obráceně, je tady děura jak roura. Bacha! Nestezie. Právě piju Big Shock. Exotic. Tyhle to tam jako do něj chceš vykropit celý zásobník toho, ještě že to má nekonečno náboj. Takže, za 2 hodiny se vám přihlásíme, až tady Svegozní Berísek dostřílí. No právě dostřílel. Přesně. Dobře. Teď ne napije Big Shocku. No on je by, no. Fuj, smrdí ti prsty. Tak to byl nějaký orangutan tohle. Takže, hlásí se vám Denizí z 20. pokusu se na palubu. Nebudem to střílet. Nebudem to střílet. Protože to je sexy, když tam chcípáš. Schválně pustíš mě to tam pak zahrát, jestli to udělám. Jsem slepej! Jsem slepá! Jo,
Jo, vlastně jo, když už vyšlácal skoro celý jeden zásobník do jednoho, tak už je asi slepej. Moje máma. Tvoje máma číhá za dveřmama. Si odletěl, Buďte ve střelu. Co se tady stalo? Nic se tady nestalo. Běžím. Nechci říkat, ale už dnes máš málo života. Dej si olovo! Já radši čínskou polívku. Asi tak. Neblencej ten mikrofon, víš mě, fuj. Jsi celý mokrý. Co se tady stalo? Koukám. Jseš mrtvej! Ne, pusni k tomu, já to schválně, já to udělám. Prosím. Ne. Pusni tam. Co dělám? Chceš vidět, jak to udělám? Koukejte, jak to zase nedělá. No, tak bychom mohli jít. Co to je za zvuk? Já se s vámi loučím tady, Denizí, už se s vámi loučím, právě odcházím. Ahoj. Jsem zase tady! Ne, ahoj. No už táhni. Jsi v pořádku? Ne, nejsem. No už chcípni, ale už se mi to znova fakt dělat nechce. Ten bych řekl, že už by mohl být kaputa. Já si jdu pro životy. Ještě že vím, kde jsou. Baba. Ona tady není, ježiše. Sakra. Tak to nevyšlo. Ale to vůbec nevadí. Protože koukejte. Někde tady je předtím taky fanás kropil. Přesně tamhle. Až tak? Bych mu radil. No, nic proti, ale mohla by tady být už lékárnička. Jsme napadeni. Myslím, že hledá tu holku. Ale nenajde ji. Bereme ji Je tam domů. někdo? Ne, není. Myslím, že se budeme muset postarat sami o sebe. Bu. To je asi ta holka, co hledáme, ne? Žádná stopa poval, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o šaškovi jménem Krieger. Šaškový jménem. Ne, kecám, Denizí. Tohle souostroví je pro můj výzkum ideální. Ostrovy jsou izolovány od mezinárodních lodních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mě okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že dneska.
Doyle, berou Val do nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. To jak může jet, když nevím, kde je člun? Aha, tak jo. A lékárnička. A vesta. Shit. Kojí lagy. Takže tímto lagovací scénkou se s vámi loučí svegózní Berísek a... Chlapek, chci k mýma očima. Ne, Denisi. Střílej, honem. Takže... Pokud jste slyšeli svegózního Beríska, tak to má béžský. To je jedno, hele, to vůbec na to nekoukejte. Mějte se, Pampárově! Ahoj! A jo, ještě ty lajky, odběry a tak, jo? Ahoj! Like, odběr!